Ahoj všem a vítám vás u svého dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska tady máme replay divácký a opět o Timbrise. Proč se ptáte, že zase o Timbrise, jak to, že dostává tolik prostoru u mě? No je to jednoduchý, v poslední době mi posílal replay jenom on a Dedin Reaction, nemůžu dávat jednoho pořád do kolečka, tak je musím střídat. Bohužel moje hry jsou třeba 3500 damage, což jako OK, je to pěkný, ale je to tak nějak v četě. Jo, jak... OK, tohle bylo velmi zajímavý, asi Imbris byl altabnutej, nebo co? Imbrisi, ty tady zkouší nějaký cheaty, bacha na tebe. Takže nemám zas takový kulervoucí hry, protože to je většinou, že něco hraju nezajímavého, hrajeme v cheatě, jsem tam já, Cezar, Majosko, je tam Dinry, je tam Logan, prostě hrajeme v cheatě a cheatě udělat třeba půlka damage, to není zas taková sranda. Jako když to člověk zahraje sám a přechče nepřítele, jo? Mám tam třeba 2800 s Kenning s Tigrem, jo, ale teďko myslím King Tiger C, ten zajatej z Mirny loňskýho. Jako 2.8, když jsem farmil pětky, to nechcete vidět. Takže jsem se rozhodl vám představit, jak Imbris hrál proti Paytaktorům. Co by přišlo teda během replaye, je to, a to ozvlášť v pozdější fázi hry, že Imbris nepoužívá stabík. Tak tady krásně chytnul na crossu AMX M445 sedmičku. A uvidíme, co ten udělá. Dostat tady ránu od osmičkovýho metka, tak proč nepíchnout čumáky, ať by dostal druhou. Takže krásný skoro 5 kg na začátek. Připomínám, že ty 59, ten stroj mám celkem rád. Imbris se jako, je to hrozný, ty vole, co jsme to poradil s tyku. A takhle ty vole, ty stěny, no neumíš rád. Tak super, když se přijde podívat, jestli dál může, no tak low roll, protože alfa je 285 PN na AP cirku 241, to je prostě super. Nepotkáte desítky, jasně, proti devítkám je to celkem na prd pene. Ale jako když jsem viděl, že ten japonský osmičkový těžák, co má přijít, bude mít alfu PN 250 na goldu a bude potkávat desítky, no tak jako dobrá práce, no. O kurňa! Tak tady měl Imbris krapítek štěstíčko. Ale každopádně vypadá to, že Joch sedmičkovej spolu s ISKem se s ním budou chtít promluvit a Imbris... help? Pomoč? Tak Joch tady probíjí. Co ISKo? Tak Imbris zapoje auto MCinka, ale ISKo posílá AP cirkumouncuje zatímco Joch se APčky nebojí. Imbris tady dopínám, myslím si, že mu pomohla trošku pomohlo AMISko, tak Imbris tady jezdí dopředu dozadu, podle mě je lehce over angle. A z konců můžeme se kouknout sami. Jestli je over angle, vypadá to, že to budeš, jo, jako, dobře. Tohle to by měl být dobrý úhel, jenom z ty Google by odhad. Já bych to asi ještě víc narovnal. Tak krásně dává. Tak teď to máme. Bohužel tam zmizely kruhy na minimapě, že jsem použil free kameru, ale tak to asi zvládneme i bez toho. Samozřejmě jsou to devítky, takže to není zase taková sranda. A to jak trefilo Imbris, ty máš ping normální. No. Nahoru dolů, tohle to bylo špatně zamířený, tak chceme samozřejmě mířit na víc přední část tanku, aby jsme to probili. Tohle šlo bohužel moc nahoru, že vlastně, když už máme rozbitou minimapu, tak proč toho nezneužít. Když se koukneme, kam to letělo, tak bohužel to prej trefilo nějak asi, jako nechápu, jak tohle cinklo. A samozřejmě, když takhle kolega sideskripí, tak chceme střílet na horní plát, protože to má slabý tenhle ten stroj. Tak, koukám, že Super Hellcat jako je nadšený z toho, že chcípnu. Vidíme, že je to hrdina 23 vysí zbytev. Jsem se dvě nosmačili. Ale pozor, někdo snipí Imbrise. Tak Imbris. Tohle bylo se štěstíčkem. Tady trošku zablokuje mlíko Libertu. Tak tady trošku píkuje odvážně čumákem. VZ-ko nemá v plánu vjet dopředu. A Imbris čeká na vevorku. Tak tady otočí, ale protože proč ne? Tak a píkne, co tady máme. A střevo káčko, dá devítková, hevina, kempí vzadu. Imbris se spotuje až po té, co vystřel, což je dobře.
Jinak Reload 6,67 to mám myslím stejně. Takže si podezřívám Immersive, že tam má trofejní nabiják vylepšený. Protože myslím si, že stejný Reload mám já. Tak střevokáčku tamhle hraje už Haldown, což je dobře, ale očividně dostává, jako chápu. Střevokáčku mám, vím jaký je to tank, vím, že se nehodí do první linie, ale pokud necháš najet 3 sedmičkový heaviny samotný do města a nepomůžeš jim, tak pak seš hajzlu, co nechce vyhrát. Krásně tracky, VZK, TDčka, zase solidní stroj. A Imbris právě má skóre 3300 damage, tady spotuje SUS, to je na Y. Vidíte, jak má Imbris velký kruk, jasně, je hodně zamířený. Tak o někoho toho střílí stoková konstrukta, pardon. Takže slovenský tank střílí Slováka, tak a jestli jste se ptali, kdo je největší paid actor týhletý bitvy, tak není to střevokáčko. Je to je překvapivě Patton Tank. Tohleto, dámy a pánové, kluci a holky, je důvod, proč by nováčci, který se nedostali na 9. týr tech tričkem, neměli dostávat zdarma tanky. Teda ať ho dostanou, ale ať se jim unlockne poté, co si tu devítku vyzkoumají. Pokud VGčko dokáže v protektovaném matchmakingu odlišit hráči, ty co nehráli s tankem vyšší než je 7 stromovej, a těmi, to bylo, nevím, co to bylo, a těmi co jo, tak pro to můžete kurně odlišit i tyhle ty UPky a nedávat je mezi zkušený hráče. Jako opravdu není sranda je mít ve svém týmu, je sranda je mít samozřejmě nepřátelským, tak. Konstrukta je taky paid actor, no a už cípla. Na železného vlka 63. Když se koukneme, tak vidíme, že to je nový hráč, 2000 her. A tady uvidíme, proč si myslím, že Imbris, tak už jsme to viděli při míření na tu škodovku, tak na konstruktu, pardon, to není škodovka. Proč si myslím, že Imbris nepoužívá zaměřovač? Tak tady krásně spotuje. Jebele, to bylo tak hrozný, jak si nepočkal na ten. Na to, až se tam dostane i server cross. Tak a tady Imbris asi chcípne. Dostává. Tak, no, zápal se už nedostane. Tak, sučku dole. Co Steiner? Steiner mrtvej. Že to není Steiner a já tomu tak rád říkám. Takže tohle to byla Imbrisová hra. Ani jste si asi nevšiml jak, ale Imbris schromažil 4300 damage. A 5100 assist. Jak trackem, tak spottingem, což jako 9K combine, skoro 9,5K combine s osmičkovým metkem, kde má proti sobě 987 tanky, je velmi, velmi solidní výkon. Málem nepřežil, ale povedlo se mu. Takže co bych chtěl říct, je, že mi přijde, že má strašně velký kruh, čili že tam nemá za mě na tom tanku stabilizátor. Mám vylepšený trofejní a myslím si, že to kurňa pomáhá, jestli to máte nebo ne. Co to tady máš za emblem? Jo, vodní pistolku, ty jsi vzal nějaký aquapark skin, co? Tak, kamo. Takže každopádně tohle to byl Imbrisův výkon, tady s tímhle tankem už dlouho jsme si nedělali rozhled, jak to vypadá vlastně v okolí letiště. Teda, v okolí jiný mapy, takže je to taková poušť tady, tak vidíme, že tady je nějaký větší městečko. Tady mají dokonce nějaký hřiště, nepovídej. Co tady máme? Z toho nejsem moudrý vůbec, co to má být za hřiště. Jestli někdo tušíte, napište do komentáře. Vaše tipy, co to je. Tak to je samozřejmě to slavný tornádo, který vidíme a jako další dvě tornáda pak víc vzadu. Jo, to jako člověk nerad vidí, když se to žene jeho město. Takže takhle vypadá okolí dálnice, myslím si, že tu jsem nikdy neukazoval, jak vypadá, takže jsem rád, že jsem to mohl teďko udělat a pozor, teď musíme najít Imbrise zpátky. Tady ho máme samozřejmě mezi zničenýma nepřátelema. Takže se hodíme nějakou pěknou nějaký pěkný screenshotek. Jako trošku tam překáží ta zelená redlina. No, dejme tomu, že takhle to bude stačit, to dáme jako náhleďák a mezi tím se podíváme na ty výsledky, které nám Imbrisík poslal. Ne, Audacity nepotřebuju, už se to obecko, zaznám obrovsky ořízlý, ta.
Imbris, Emečko, to se očekává s takovouhle damage jí kombinovat. Pozor, 5,5 na svíceno, což je víc, než tam ukazuje hra. A 4,3 na stříleno, což je taky trošku víc. Čili takhle málo chybělo. Protože když sečteme i ty další, tak je to kolik? 9942 Combine s osmičkovým metkem. Čili pokud počítám dobře, tak 58 damage chybělo Imbrisovi, což byla mimochodem ta Artina, kterou nedomířil. Kterou si na ní nepočkali, když jako za ní má nějaký assist, ale kdyby jí střel, tak to asi měl. Nebo ne? No, prostě byl. Ne, měl by to, prostě měl počkat o sekundu díl s otočeným děla. Každopádně super výkon, dostal jak hlídku, tak průzkumníka. Čili, že odhaloval tanky, jak tím, že je odhalil jako první a že jich odhalil hodně, takže i pomohl do tanku zničit. K tomu dostal spojence, čili do nich i střílel. Ocelovku, protože ho i celkem dost nadingali, získal neprůstršelného, tedy že nadingal své HP, konkrétně nadingal 2200 HP, což jako wow. A velká hráže, aby toho nebylo málo, takže opravdu po tomhle vystoupení měl Imbris hruč trošku těžší, jak ho ověsili všim tím kovem. Každopádně bych chtěl říct si, že taková vesta není neprůstřelná. Jak by řekli Poláci, kamizola kulo odporná. No, když se na to podíváme, tak jako nepřátelský tým byli Kurňa, Pejt a Ktoři. Kdo hrál? VZ-ko a Sučko. 8-3-2. Dobrá práce, Kurňa, jak zahodit hru ze. Tenhle prostě kimpel špatně, tenhle hrál tam na druhý straně, udělal prd, Jochtang dvakrát jim se probil, ten se snažil, pozor. Tomuhle dáme kredit, sice nemá damage, ale snažil se co mohl, aby Imbris se zničil. Ten jako se snažil vyhrát bitvu. Iron Army 5x synknul. Konstrukta, no tak to byla stoková, tak tomu se smát nebudeme. Lorka, jak na tu bitvu chtěl udělat jenom jednu ránu? De facto. Jako, nechci ukazovat tady jeho statistiky, Draco Sniper 2014, jo? Protože tomu bude takový 9-10 let, jo? 10 let mu bude za chvilku samozřejmě, protože se nám blíží rok 2024, takže 9-letý kluk to bude asi. Ale těmhle lidem Patton do tank do ruky nepatří, jo? Pak samozřejmě tady vidíme velký tík jde do města. Mlíko tam taky kouká a samozřejmě Jesko, to si nebylo goldy, ale Imbris se cinklo. To bylo jako zajímavý. Imbrisova týmu Leopard PTAčko získal na druhý straně damage. Ve městě Imbris se hojně podporoval objekt 257. Ten byl důležitý. A i ta Liberta si myslím, že Imbrisovi zachránila kaďák trošku, že tam přijel vedle něj a odstrašoval nepřátele. No a pak už nezbyla damage, řekněme to takhle. No a jak Imbris napsal do popisku, do titulu? 2102 base expo. Pěkný, moc pěkný. No a když se koukneme na střely, tak vidíme, že jako ta přesnost palby, no, 6 střel mimo a další 6 střel single, čili 12 střel úplně zahodil, ale i tak se mu to povedlo. Obdržel 13 zásahů, 5 prušlo, 8 bez damage a 1 splashem. 2220 na cinka, no, 10 nepřátel poškodil, 2 zničil, 5,5 nasvíceno, 2,4 na jeto. No a protože jsou Vánoce, tak moc krásných 292,5 tisíce kreditů čistýho. Nechybělo mnoho a měl by tam 300 tisíc za 6¾ minuty. A protože tohle byl opravdu aha, myslím, že se musel lognout. Tady jsem chtěl hodit like, ať se mu to vyhypuje trošku, ale co už. Každopádně to byl dnešní replay, myslím si, že Imbris nám tady určitě ukázal, jak s Pettem se dá krásně brolovat, samozřejmě měl výhodu, nehráli proti němu devítky. Ta napřímo, jo, samozřejmě Patton the Tank, Pejt Aktor, střelokáčko, Pejt Aktor, jo, jako, prostě jo, potřebuješ mít to štěstíčko, ale Imbris krásně to zabroloval ve městě a
rozhodně si zasloužil jak výsledek, tak ty kredity. Takže já děkuju Imbrisovi za zaslání replay. Pokud i vy se chcete zde objevit a nechcete nechávat prostor jenom Dinriášovi, Imbrisovi, Bobovi nebo těm dalším, co posílají replay, tak běžte do vodka, zahrajte nějakou solidní hru, o který si myslíte, že je solidní. Samozřejmě každý o tom má nějaký jiný představy. A nemusí to být úplně takováhle kulervoucí super mega maxi hra, ale i prostě něco, kde to možná nebude vypadat tak zajímavě, damageově třeba asistově, ale uděláte play, který rozhodnou hru. Já se na to kouknu, když mi to pošlete na mail 12.12.cz nebo mi to pošlete na Discord, tam mám speciální roomku. Se kouknu, jak se to jmenuje vůbec, Stygův záhodní okruh. Divácký replay se to přímo jmenuje, takže tam to hodíte rovnou a já si všimnu, že tam někdo hodil replay, kouknu se na ně a když se mi bude líbit, tak to tady zveřejní. Popisku videa Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se připojíte. Stejně tak, když se připojíte na ten... No, vlastně Discord jsem říkal. Stejně tak máte tam skillovou stránku, TimesGG a mody, který používám od toho slajna. A samozřejmě nezapomeňte na palec nahoru, komentář či odběr. To je jediné, co z YouTube mám, vaše podpora a ta mě motivuje k dalšímu natáčení. Takže nic z vás to nestojí, takže aspoň ten like tam můžete hodit. No a to bude ode mne pro dnešek vše, díky za sledování a u dalšího videa z Vodka, Assassina či nějaké jiné hry. Zase někdy. Aloha. A vlastně Horizon Zero Dawn, točím tři série vlastně. Čau.